Ahoj lidi, já vás zdravím, vítejte u dnešního videa. Dnes se podíváme na třezalku tečkovanou. Mám tady košiček, který mi ještě nikdo nerošlapal, a mám tady pár provázků, abych si ty snopíky svázal. Budu sbírat jak květy na olej, tak i potom celý výhonky na nějaký koupele nebo na čaj. Tak jdem na to. Třezalka tečkovaná je taková čarovná bylina. Než vykvete, tak je totálně nenápadná. Najdete ji na lukách, polích, mezích, polních cestách a tak dále. A když vykvete, tak září ty žlutý kvítky do dálky a už tak nenápadná není, ale spousty lidí jí přejde. Na listech najdete malý červené tečky, já slepě je nevidím, ale když vemu žlutý kvítky, tak ty obsahují stejný barvivo, jako je v listech. A když rozemnete ten kvítek v ruce, tak budete mít potom červenou ruku. Já vždycky po sběru mám úplně červené ruce. Lidově se tomu říká krev svatého Jana. A třezalka se dá použít na spousty věcí. Dělají se z toho samozřejmě koupele, dělají se z toho čaje neboli odvary a dělá se z toho olej. Ten olej je právě díky tomu červenému barvivu zabarvený do červena. Ten se dělá z kvítků, když to všechno ostatní se dá dělat z té natě, ale samozřejmě ty kvítky jsou úplně ideální. Co umí? Pomáhá podpořit normální trávení, činnost jater a funkci žlučníku. Můžete po ní sáhnout, pokud často bojujete s nemocemi močových cest. Jednou z mnoha bylin, které mohou účinně podpořit imunitní systém. Může být výborným pomocníkem při použití s kardiovaskulárním systémem. Pomáhá udržet v rovnováze vaginální mikrofloru, což se hodí před celým chlapům. Že? Doporučuje se i ženám během menopauzy či menstruace. A třezalka tečkovaná je však nejvíce skloňovanou bylinou v souvislosti s duševním zdravím a emoční rovnováhou. Je zřejmé, že hraje důležitou roli při podpoře léčby depresivních stavů a dokonce se používá pro harmonizaci těla při ADHD. Samozřejmě sbírá se v květu, sbírá se buď celá květoucí nať, anebo kvítky, které se dávají do oleje, nejlépe olivového oleje, a pak to necháte pěkně za oknem pár měsíců stát a luhovat. Čaj nebo odvar, 250 ml vody, dáte tam jednu vrchovatou lžičku třezalky, zalejete, necháte 5 minut vyluhovat a je ideál si to, jak to říct, osladit medem, protože prostě není úplně lahodný ten čaj, ale pomáhá. Janův olej, o tom jsem mluvil, to je prostě super na popáleniny, jakýkoliv spáleniny, odřeniny a tak dále. A celá prostě rostlina je, jak to říct, velmi léčivá. Podívejte se kolem sebe, pokud ji tam máte, neváhejte a seberte ji. No, já mám asi dost. Košíček, pár snítek a může to bude vidět, takhle mám pěkně červen prsty. Takže to byla třezalka tečkovaná. Usušit, namočit, užívat. Mějte se krásně, u příštího videa zase ahoj.